A jak to asi vypadá v dospělosti? Tak se pojďte podívat teď, když přichází sem chlapi ze Strážnice. Taková malá vzpomínka na to, jak to tady vypadá, když jedeme naplno. Teď uvidíte, až oni roztáhnou ty svoje ruce, ta křídla, uvidíte brokátovou záplavu, protože přichází tanečníci ze souboru Demižon, Danaj a Žerotín. Tanečníci souboru Danaj, Žerotín a Demižon a organizátoři Mezinárodního folklorního festivalu a Česká televize se propojují a připojují k iniciativě diecézní Charity Brno. A prosíme vás, pokud můžete, abyste taky podpořili obce zasažené výkyvy počasí, bouří a tornádem. Právě teď na svých televizních obrazovkách vidíte způsob, jakým můžete, jsou to DMSky a také přímo převodem na účet. Předem děkujeme.